a teď tady natáčíme záznam z mého feedu. Jestli se má zajet. Pizza je tam. Přijde, že bych si to máš k tomu. To přetáčí, je to ani bez přetočení teda. Tak není přetočená, no? Hele, a tam už jde, jo? Tak tam musíš být, že tam už jde. Na, jako na celek. No. No. Kameru, s kterou pracuju na automat především a na manuál si ho dneska dávám velmi málo, chci, jenom z důvodu, když chci udělat nějaký záběr, kde by byl třeba detail a rozmlžený pozadí, ale ono to v tomhle světle, jak není světlo, tak jde hrozně těžko na tuhle kameru, která nemá tak kvalitní ovládání jako velká kamera na rameno. Nádherně nám to šlo. Nejvíc.